a co přát k tak krásným a kulatým narozeninám. Pro nás, pro vědce, jsou nejdůležitější vědecké myšlenky. Nejhezčí přání pro Rudolfa by bylo, kdyby viděl, že jeho myšlenky, jeho projekty, jeho podněty, jeho náměty stále žijí, že se rozvíjí a že košatí. Samozřejmě kromě toho je třeba pevné zdraví, pohoda a optimismus. Pevné zdraví, to přeju k narozeninám i těm nejmladším, natož potom lidem své generace, případně generace přede mnou. Rudolf Zahradník pro mě od samého počátku, času, kdy jsem se s ním seznámil, byl vzorem. Vzorem vědce a vzorem občana. Já jsem byl vlastně jeho první doktorant, který dostal PhD pod jeho vedením. Tím mě taky inspiroval, tím, jaký byl výborný učitel, jak dokázal žáka vést, ale ne na příliš těsném obojku. On ho nechal, aby sám přicházel s samostatnými nápady. A přitom ale dokázal vždy usměrnit, dokázal zodpovědět otázky velmi obecným a řekl bych moudrým způsobem. Všechny tyto věci na něm velice obdivuju a jak říkám, velmi zůstává vzorem. Rudolf Zahradník nesporně přispěl výrazným způsobem do oblasti vědy světové, ale i do oblasti, řekl bych, dění, vědeckého dění v Československu a v České republice. Jeho obrovskou zásluhou bylo, že počátkem 60. let zavedl spolu s profesorem Jaroslavem Kouteckým v tomto státě obor kvantová chemie a nejenom zavedl ho po stránce vědecké, ale oni také připravili kurzy pro studenty. Troufl bych si říci, že ty kurzy kvantové chemie byly mezi prvními v Evropě tehdy. To, co také stojí za zmínku, ještě stále jsem u té disciplíny kvantová chemie, že Rudolf Zahradník publikoval nesmírně kvalitní, dobré práce v oboru reaktivity molekul třeba a ty jeho práce byly známé ve světě a tenkrát v 60. letech jsem začali na jeho pozvání jezdit vynikající světoví vědci, včetně nobelistů. To také nebylo úplně samozřejmé a řekl bych, že tady jistou roli mohlo sehrávat Rudolfovo charisma, ale kdyby nebyl vynikající vědec, tihleti pánové by sem určitě nejezdili. Co přát člověku, který se dožil významného životního jubilea v situaci, kdy je obdivován a vážen svými žáky, studenty, dokonce i konkurenty, je určitě třeba popřát Rudolfovi Zahradníkovi hodně zdraví, jak toho fyzického, tak duševního.